jednou jeden ran a ten měl strašně ošklivou dceru. Princezna byla tak ošklivá, že v celém království nebyla ošklivější. Taková to byla krása. Navíc ještě byla zlá, ukvičená, měla ákné, senou rýmu, psát neuměla vůbec a číst jenom ženské časopisy. Prostě hloupá tak, až oči přecházely. A právě do tohoto království, kde se vzal, tu se vzal, přiletěl strašlivý drak. Řval, klel, nadával, mával křídlama a zaletupil rum. Ten po drakově přistání přišel ke králi komorník, jehož úkolem bylo přinášet jenom samé smutné zprávy. Říkali mu katastrofiol. Přináším velmi špatné zprávy vašemu vysokému urození. Já vím, ty starý ponurý černý pavouku. Blídnám jsem drak. No, chce se žrat princeznu. Máme nějaká opatření? Ovšem, že máme vaše sáhodlouhosti. Dokonce jenom jedno. No? Dát mu jí. Co? Teda, já bych mu jí třeba jenom ukázal a obluda se zděsí a odletí. A to nejde. Přece princezna neumí létat. Ale ne, já myslel draka. A tak, ale i to se mi zdá poněkud riskantní. Tenkrát si králové říkali my stejně samozřejmě, jako my si dnes říkáme já. Pravda, naše princezna už není hezká. Ona dokonce už není ani ošklivá. Ono prostě na ní ještě nebylo vymyšlené slovo. Ale konec konců je to naše dcera a není vyloučeno, že bychom ji oplakávali. A my důrazně neradi oplakáváme. Ergo čuvix. To pak se tady nejde nějaký princ, který by se drakovi postavil? To byl nějaký chuťas s vidlema, pluhem. Kurník šopalík to nebude dělat zadarmo. Dostane půl království a princeznu za ženu, no. Je, to poslední bych jaksi vaše osobní odpovědnosti vůbec nezdůrazňoval. Hrdina by se mohl zaleknout a utéct. Tak teď začínáme být zuřivé, teď začínáme být nepříčetné. To, co my tady máme, vlastně co děláme? No, co děláme? Ten drak vaše pracovní neschopnosti zdá se mi být poněkud blbý. Co kdybychom odbyli nějakou jinou dívkou? Tedy ne. Ve smyslu, že bychom lapili nějakou poběhlici, za princeznu ji převlékli, no ne. A máme vyhráno. Obluda se nažere a vaše koza zůstane celá. A co? Jsem váš malý sladký intriga? Děti, jo, co pak o to, ale ono to není jen tak vzít nějakou holku a udělat z ní princeznu. To musí být inteligentní děvče, musí mít maturitu, musí umět 3 jazyky, musí mít několik vysokých škol, musí umět hrát tenis a zpívat arie u piano. Máme vůbec něco takového v našem feudalistickém revíru? Z toho, co jste s dovolením, jak si vaše záchranná brzda ráčila jmenovat, nemá naše princezna vůbec nic. Dá se říci, že obstojně hraje rugby, slušně střílí z minometu, ale jinak vůbec nic. No, teď to je taky v pořádku, je to naše dcera, ne? Ale já mluvím o té, kterou bychom si jako nadoptovali, jako dceru. A uvědomuje si váš nechráněný přejezd, že ta poběhlice by byla vaší dcerunkou jenom na chvilku, na malou chviličku, potom se objeví obluda, drak, chrám s ňám zkoust a holka má tak říkajíc po funkčním období. Tak co, neslevíme trošičku? No, já nevím, poslouchej, a je to opravdu takový blb? Koho má na mysli vaše podlahová krytina? No toho draka, je to opravdu takový blbec. No, to je velehňu.
extraliga tupců, supermogul s hvězdičkou. Co vám mám povídat, na třikrát přistával ve vaší oboze. A přesto, že viditelnost byla úplně dokonalá, stejně byl na přistání dlouhý. Co vám budu povídat? Jedna hlava vygumovanější než druhá. A popravdě řečeno tu sedmou, tu má jenom kvůli rovnováze. Já vám garantuji, ten nerozezná princeznu od pošty. Katastrofio, to já rád slyším. Poslouchej, že tak hovoříme. Já tě viděl včera hrát tenis. No, dobré to bylo. Pravda, trochu jsem se rozpinkával úzdy a zkoušel servis, ale vaše osvětová beseda je příliš laskavá. Zpívat taky umíš. Jednu školu máš vyšší než druhou. My tě zkrátka adoptujeme na princeznu. Ne, dovoluj si blekotat, prosím to ne. Ticho, ticho povídám. Ty kuří noho, nosíš mi se jednu zprávu za druhou. Prosím. Jednu špatnější než první a teď budeš najednou fňukat. Milost, vaše vysokoškolské stipendium, milost. Prosím, dejte mi milost. Ne, konec. Konec, již jsem řekl. Nebo mi aspoň dejte krejt, aby lidé věděli, že jsem princezna, tedy vaše dcera, aby mě chátra neopivávala, až půjdu přebleku. Ale to prosím, je nápadíček. Dejte mi krejt. To je nápadíček, lidi ti dáme na tu chvíli. Co by ne, dokonce ti ho dáme i s královským razidlem. Večer přišel komoří do obory, kde drak byl na mol, dvě hlavy spaly, pět jich zvalo. Komoří se postavil před draka, drak se ho prohlídl a lekl se. Povídá, ty jsi ten, ta princezna? Ano. Odpověděl komoří sváně hnusným hlasem. Jsem zlá, stará, šlachovitá princezna. Samá flaxa a v kloubech mám revmatické změny. A dodal téměř slavnostně. A navíc jsem chlap. Rad ti říkej. Mě říkají česneková panenka. To se na to vykašlu, kde je tady první hospoda s držkovkou. Komorní mu ji ukázal, drak se vznesl, rozbil si několik rypáků o věž a zmizel. Mezitím seděl král na trůně, šťastně se usmívaje přemýšlel, když v tom se rozletěly dveře a dovnitř vesele vběhl komoří jako princezna. Táto, tatínku, já jsem tak šťastná, stateční komoří mě zachránil a ty mu dáš půlku království. Já jsem tak šťastná, tačko. Co si to dovoluješ, ty vohrábla? Ty šlajšno, ty tunele, ty horochu v týna. Ale já jsem přece vaše dcera, dcerulinka, a stateční komoří mě zachránil. Co ty to tu... To ty jsi komoří. Nejsem. Jsem tvoje dcerulinka, přidívčím penzionátu a stokrát jo. A mám na to klej. Už tomu rozumím, jenom že já mám tadyhle, víš? Já už jim má, tak chci vidět komořího. A hned, aha. Tady jsem, vaše posudné bednění. Tak chci vidět svoji adoptivní dceru. Tady jsem, tato, tatínku. A dáš mě komořímu a dáš mu tu půlku království. A ne tu zaostalu, tu progresivní, jak tam mají manufakturu komína retenční nádrž. Já jsem tě upozorňoval, že mám za ušima. Ceruško, ukaž mi ten glejt, až si ověřím jeho pravost. Ale my nic nevidíme. Ne. My žádný glejt nevidíme. A v tuhle dobu královská dcera bere hodiny boxu v zámecké gorilí kleci. Takže ty jsi podvodnice a my tě dáme otrávit rybím tukem žluklým. Milost, jsem to já, váš černý pavouk, váš černý kořen, Radik Snigger, to já jsem, komoří, to já jsem zachránil princeznu. No vidíš, že to jde, komoří.
No tak mi teda tyto, to království, tedy půlku toho království dáme. Díky, vaše osvobozená domácnosti. Ale zároveň k tomu ti přidáme taky svoji jedinou apokalyptickou dceru. Pomoc? Ne, Hilfe, traku, prace, taky mi sežrany. Ne, děti. Jistě jste si všimli, že tato pohádka ze začátku byla hloupá. Nicméně to konečně byla mnohem hloupá. A tím to proč? To protože se jmenovala hloupá pohádka.